Původní vila z konce 20. let v Černošicích, která čeká na dokončení přestavby. A to v té nejhezčí části, tedy na jižním svahu s výhledem na Cukrák, pár minut chůze od lesa, od vlaku i od řeky. Téměř 2000 metrů čtverečních pozemku, to už je vážně slušná porce. Vzrostlé stromy, skvělé výhledy a celodenní oslunění díky orientaci svahu na čistý jih. Na půdorysu o velikosti 158 metrů vás čeká třípodlažní stavba se započatou rekonstrukcí, která měla respektovat vnější vzhled původní stavby. A tak je jižní štít domu proveden, včetně původních ozdobných segmentů, tak jako vidíte na této dobové fotce. Bydlí se až úplně nahoře, zbylá dvě podlaží jsou ve hrubé fázi, tedy holé zdi. V domě lze vytvořit až 3 samostatné části, každá má totiž vlastní vstup. Takže třeba 3 byty, vícegenerační bydlení nebo komerční využití. Ve spodní části pozemku se nachází garáž na 4 auta, která je přístupná přímo z úrovně ulice. Práce je tu samozřejmě ještě spousta, ale zdravá a časem prověřená stavba s pořádným pozemkem, ve které se trvale bydlí, poslouží jako skvělý základ pro vaše sny. Více najdete na černovický.cz/Černošice. Na viděnou na prohlídce. Nemovito, protože prodej není převod.